Bolesti, které přetrvávají týdny či měsíce, mohou snadno odradit od toho, co máte rádi – sportování. Ať už jde o chronické potíže s ramenem či kolenem, nebo se snažíte vrátit do kondice po úraze či operaci, v Barna Medical vám dokážeme pomoci. Díky moderním technologiím a rychlé a přesné diagnostice identifikujeme příčinu vašich potíží, a to s minimálními čekacími dobami. Naše komplexní péče kombinuje fyzioterapii s nejnovější přístrojovou léčbou tak, aby rehabilitace byla co nejvíc efektivní. Máme vysokou úspěšnost při léčbě chronických obtíží, jako jsou bolesti achilovek nebo ramen. Naše pooperační péče vám pomůže vrátit se do plné kondice. Není dobré přecházet bolest a neřešit ji po dlouhou dobu, protože to může vést ke chronickým obtížím. V Barna Medical se o vás postaráme od prvotního vyšetření přes pozvolné rozcvičení až po testování náročnějších aktivit, jako jsou běh či skoky. Naším cílem je, aby vás nic neomezovalo a rychle jste se mohli vrátit k tomu, co máte rádi. Zajistíme vám efektivní léčbu a bezpečný návrat k aktivnímu sportování.